Tak začíná přátelství člověka s knihou. Rozmarná hra zavede jednou k bráně do pohádkových krajů. Písmenko k písmenku, slovo ke slovu a rodí se čtenář. Co všechno pro nás takové celoživotní soužití znamená? Kniha nám nejprve objevuje svět, později vede k poznání a moudrosti, nabízí nám rozptýlení, vzrušení, krásu. Přítelkyně nenáročná, vždy pohotová a věrná. Knih už je na světě víc než lidí a my čtenáři si z nich vybíráme, rovnáme tu armádu milých a věrných do regálů a jsme na ně, jak se patří, pyšní. Mít honosnou knihovnu bývalo výsadou urozených, povinností klášterníků a potřebou učenců. Stávalo se, že vzácný foliant byl přikován k regálu, aby vědychtivý student byl uchráněn pokušení. Touha po vlastní knihovně je u nás v Čechách prastará. Mezi prostými lidmi byli největší knihomilové krejčí a ševci. Tak třeba Švec Jan Poštulka odkazoval roku 1614 dědicům 142 knih. Důkazem úcty ke knize byla i péče věnovaná jejímu vzhledu. Iniciály, tisk, ilustrace a vazba dělali z knihy ozdobný skvost. Významní čeští knihtiskaři Jiří Melantrich a jeho zeď Daniel Adam z Veleslavína vypravili nejedno vpravdě umělecké dílo, s kterým se mohli pochlubit před celým světem. V 16. století působilo v Čechách již 625 spisovatelů, kteří vydali 2391 spisů původních a 320 přeložených. Naši dnešní tiskaři vytisknou ročně na 80 milionů knih. Hory knih se týden co týden posílají do 1200 knihkupectví a do 15 000 lidových a vědeckých knihoven. Ročně vychází v Československé socialistické republice na 7 000 titulů nejrůznějších tematik. Péčí naší společnosti se tak nejširším vrstvám obyvatelstva otevírá myšlenkové bohatství odborné i krásné literatury původní i světové. Tradice krásné úpravy českých knih přetrvala staletí. Změnil se vkus, změnily se techniky. Zůstala radost čtenářů z krásné knihy. A těm, kdo knihy dělají, zůstalo i potěšení a uspokojení z dobrého řemesla, které je ověnčeno nejednou mezinárodní cenou. Některé knihy uchováváme jako klenot, který bereme do ruky slavnostně a posvátně. Některé zůstávají uloženy v zásuvce jako vzpomínka na první pohled do neznámého světa. S dalšími se bavíme a odpočíváme, bereme si je na dovolenou, s jinými si den co den tykáme a důvěrně radíme jako s druhem v práci. Všechny tyhle knihy máme rádi, neobejdeme se bez nich. Pro nás, kdo žijeme v socialistickém Československu, jsou knihy doslova a do písmene životní potřebou.
Přátelství člověka s knihou se uzavírá na celý život. Tomuto přátelství můžeme také říkat láska.